Přátelé, já vás zdravím z Plzně, z indické restaurace Zajka. A objednal jsem si jídlo, které je úplně nejvíc pálivý, což má tady 4 takové ty papriky ve znaku. A já jdu jenom ochutnat teďka trošku. Ale pálivý to je, ale já si myslím, že to dá. Takže zatím. No a tady vidíte, možná vidíte v dálce ten autobus, to je 20. A právě najíždí na náměstí. Pojďte. Jo, takže tady je náměstí Republiky. Tohle je Rooseveltova ulice. A tady je Indian Zajka. Ahoj. Ahoj. Tak, ochutnáš něco na kameru? Tak zdravím, já jsem si dneska objednala palak panér, což je taková špinátová čalamáda se sýrem. Má to teda jenom jednu papričku. Jo. A nán, což je výborný chleba. Taková ta placka chleba. Tak jdem na to. Výborný. Výborný to je. Je myšičce to chutná. No, máme takovouhle myšičku dneska s sebou. A pak máme takovouhle medvědomyš. A ještě tady jsou dvě myši, které nebyly ani vidět. Ahoj holky. Nazdar. No, to jsme my, švihlíkovi. No. A máme jak na talíři tady, tak ještě máme, aby se nám to všecko neochladilo, protože v té myšičce to vydrží docela dlouho teplý. Tak tam si přidáváme postupně na talíř. A teď už se s váma loučíme, protože co? Jdeme jíst. Ahoj. Mějte se krásně lidi a děkuju, že se díváte. Čau.